Já se zase tady a teď vám ukážu koně, které neznáte, takže pojďte na to. Tady jsou všechny koně, všechny vám je představím. Takže tohle je Elvis, je mu 7 let. Tohle je Joey, který mu je 6 let. Teď pak máme Lokička, který je nejstarší, tomu je 15 let. Teď máme Storma, který mu je 8 let. Jsem já sama. Tady pak máme Secretka, který mu je podle mě 7. Tady pak máme toho Normana, který mu je 10. No. A pak tady máme Annie, Bonnie, nejlepší školka. A ty je podle mě, ty je 12, to je taky jako stará, ne jako urážlivé, ale jakože taky z těch nejstarších. Tak, to byly zatím moje koně a teď ještě vám ukážu koně, který jsem dělala ručně a který budu dělat, takže pojďme na to. Takže teď jsem dělala tady toho flekatýho z vazelínu, nebo nevím, jak se tomu říká, ale prostě z toho něčeho. Takhle vypadá flekač. Prostě nádherná hříva, výtek, štice. Tak jsem dělala tady toho. To je teda Storm. Pak jsem dostala od kamarádky tady lesí. Od kamarádky jsem dostala, A teď budu dělat nového pro mě a pro sestřenici do Chorvatska. Pojedem totiž. Tak chci udělat nový horsy. Bude reveal, takže vám ukážu pak vám ho ukážu prostě. Já budu mít teda kolísnu a moje sestřenice bude mít hřebce. Tak. A jak jste viděli moji profilovku, tak to je kůň mý tety, na kterém teď jezdím a je strašně hodná. Ona mě strašně poslouchá, my máme mezi sebou pouto. Takže to je nejlepší. A fakt sorry, že tady měním tohle, ale prostě mě to baví a je to hezký. A já doufám, že se vám zatím tenhle short líbil. A prosím, dejte odběr a like. A mám vás moc ráda, tak bye bye.